Vládní plán na vyšší poplatky za předčasné splacení hypotéky aktuálně nemá ve sněmovně podporu. Zjistila to Česká televize. Proti návrhu se vedle opozice postavili i někteří koaliční poslanci. Část Starostů a všichni Piráti. Výhrady má i TOP 09. Středa 14. června. Na vládním zasedání ve sněmovně schvaluje Fialův kabinet mimo jiné i vyšší poplatky za předčasné splacení hypoték. Na oficiální tiskové konferenci ale o tom nikdo ze 4 členů vlády neinformoval. Teď ve stejné sněmovně vládě hrozí, že svůj návrh neprosadí. Proti se postavila i část koaličních poslanců. Já, co jsem stihl během té chvíle obejít, tak si myslím, že nás už 10 bude, abychom tento přílepek z toho odstranili, protože my jsme tady pro lidi a ne pro banky. Myslím si, že to opatření se do dnešní doby moc nehodí. V podstatě to znamená přesun peněz od lidí, kteří splácí hypotéky v řádu miliard korun ve prospěch bank, bez toho, aniž by cokoliv museli udělat. Vzhledem k současné situaci na trhu s nemovitostmi se nám to určitě nejeví jako to nejlepší řešení. Pokud dnes chtějí lidé splatit hypotéku, dřív zaplatí bance většinou jen administrativní poplatek, maximálně 1000 korun. Nově by hradili rozdíl mezi jejich fixovanou sazbou a aktuální úrokovou sazbou určenou Národní bankou. A to až 2% ze zbývající nesplacené částky úvěru. Třeba člověka předčasně splácejícího 2 miliony by se nově týkal poplatek až 40 tisíc. Já si myslím, že to nezhoršuje podmínky, naopak toto sjednotilo vlastně vůbec ty podmínky, tak aby hypoteční banky v tomhle ohledu přistupovaly ke svým klientům stejně. Dnes můžou lidé zdarma splatit předčasně hypotéku, pokud jsou ve složité životní situaci nebo v období končící fixace. Nově by to bylo možné i při prodeji nemovitosti zatížené hypotékou či v případě rozvodu. Já myslím, že je to vyvážené, protože pokud bychom to nechali vlastně bez jakéhokoliv poplatku, tak by to vedlo k tomu, že se zvýší úroková míra pro všechny. Nová pravidla by se mohla dotknout i Lukáše Beňa, kterému nedávno banka místo předchozích 2% nabídla skoro 6% úrok. Vezmu tříletou fixaci teďkon a uvidím, co se bude dít zhruba za ty 2-3 roky. Kromě části koaličních poslanců chce tady ve sněmovně proti novým pravidlům pro předčasné splacení hypoték hlasovat i opozice. Podle ní je návrh jednostranně výhodný pro banky. Já se ptám úplně nejzákladnější otázka, proč? Proč teď? Proč takhle? Je to nehorázná drzost této vlády, je vidět, že této vládě občany vůbec nejde. Poslanci by mohli začít návrh schvalovat už příští týden. Ještě předtím se jim ale kvůli odporu části vládních zákonodárců mají zabývat koaliční špičky. Redakce a Petr Vašek, Česká televize.